Ahoj, já vás vítám u druhého videa z Minecraftu, z Industrial Craftu z této série, z první série na tomhle kanále. Jaký byly ohlasy z minulého dílu, to ještě nevím, protože to natáčím asi 3 hodiny po natočení prvního dílu. Mimo záznam jsem teda těžil, jak jsem říkal. Tady to je řazení čestek, to dělám od... nevím, jak se jmenuje, něco jako Mouse Tweaks, Chest Tweaks nebo něco takového. A takže jsem trochu těžil, jak můžete vidět, akorát toho železa je trochu málo, našel jsem i 3 diamanty. A v dnešním díle se teda vydáme na ten slibovaný průzkum, protože na ICES teda je brzo a na ty se vrhneme asi v příštím díle, ale takže se teda vydáme na ten průzkum. Já bych šel někam takhle tady, protože potřebujeme ideálně najít tu ropu, protože se nám později ta ropa bude určitě hodit do Industrial Craftu ne, ale do Buildcraftu, protože z Buildcraftu se z ropy dělá benzín a benzín se pak používá na motory, který právě vyrábějí tu Buildcraftí energii. Myslím, že to jsou jouly? Minecraft jouly? Jo, Minecraft jouly to jsou, myslím. A takže vlastně průzkum je dobrý, potřebujeme ho i. A jsem zvědavý, třeba tady najdeme ještě hezčí místa. Když tady ten svět je docela pěkný jako celý, to je určitě. Ale rád bych našel tu ropu. Jinak minulý díl nevím, jak se vám líbil, protože ještě nevyšel, vyjde někdy, netuším, možná ve středu. Datum vám říkat nebudu, jenomže je to středa, protože to nemusí vyjít, ale já bych šel tady po těch planinách spíš. Tady vidím ropu, máme ropu. Máme ropu. Já vám ukážu, jak to vypadá. Viděl jsem to na té mapě, ještě se podívám. Tady ten... já to přiblížím. Tady ten černý flag. Ale co mě říká, mohli jsme si dát waypoint. To je výhoda minimapy. Jako domov. Hele, tady ta ropa je taková malá. Ale prostě ropu poznáte tak, že je to stožár prostě obrovský. Jo, koukám, tady jsou asi 2 ložiska. A pod zemí se to asi spojuje, ale takhle vypadá prostě ropná ta věc. Tady to vše je ropa. V ropě se hrozně blbě plave, takže nedoporučuji v ropě plavat. Máme nějaký achievement jsme dostali. Ale krávy. Sugarcane by se nám hodil, poušť by se nám hodilo najít. Takže vlastně ten průzkum dost potřebujeme. Poušť by se nám hodila na kaktusy. Z kaktusů se pak vyrábí taková speciální věcička. Ale nebudu předbíhat tak 10 dílů dopředu. Ale ono se to bude hodit dřív, protože ty kaktusy můžeme rozmnožit. Ještě by se nám hodil sugarcane, ale ten předpokládám, že najdu u nějaký řeky tady. Ale mohli jsme si dát doma waypoint domova. A tam už jsou zase nějaký planiny, jak tak koukám. Jinak tady ten žlutý strom to přidává forestry. Jsou tady různé barvy tady těch stromů. To přidává forestry. Tamhle to, co vidíte, to oranžový, to je včelí úl. To přidává taky forestry. Na včelky se určitě někdy vrhnem. To je důvod, proč mám hlavně ten mod forestry kvůli včelám. Ocením jakýkoliv rady a tipy samozřejmě. Ale radši bych tu poušť. Já teď koukám na minimapu, co vidím. Tamhle pak podle mě nalevo, podle minimapy jsou zase ty nějaký hory. Ovce tady jsou. Ty úplně je potřebujeme. Tady je další ten strom z forestry. Jinak... nevím, jestli tady mám ten mod Biome of Planet, ale ten přidává jako různý biomy, různý další biomy, což je dobrý.
Ale teď bych rád aspoň ten sugarcane. Ten tady taky nikdy nevidím, ale ten většinou bývá u vody, že jo? No, skoro vždycky bývá u vody spíš. Ale tak na té minimapě to asi vidět nebude. Jinak první díl jako podle mě je dobrý. Doufám, že se vám bude líbit. Ale jestli co vy na to řeknete, já se dozvím až za delší dobu. Jsme z Chobotnice. Tady koukám, nevidím tady žádný sugarcane. To nevadí, tady jsou krávy, tak ty pozabijíme. Ten mod na život je teda úplně jako dobrý, sice ne asi jako úplně takhle jako u krav, to mě úplně asi jako nezajímá. Ale třeba u zombíku nebo tak je to dobrý. Ale možná jste si všimli, barák jsem nezačal ani stavět, ani náčrtky. Nemám dřevo, nic moc, ani. Chrochro, zabijeme chrochro. Ne, necháme chrochro tady. Prasátka tu necháme. Tady jsou furt planiny. Sněžnej biom. Vidím sníh. Vidím sníh. Vidím led. To znamená, že jsme šli sněžnej biom, ale ono se začíná stmívat. A asi budem bojovat, když nenajdu ovce. Tamhle jsou ovce. Ovce. Ale trochu jinak barevný. To nevadí, tak já zabiju tuhle ovci. Seženeme nějakou ještě červenou kytku, tak. Barvivo. Cože? Slyším zombíka, ale no to jak si nejde obarvit. No tak vezmu tuhle bílou kytku, to by měla být šedivá. Jo. Aha, tak ještě jednu. Kde tady je? Takže bych nerad šel v noci, tak tady vykraftíme, tak to přebarvíme vlnu. Já teda doufám, protože vím, že v novějších verzích nejde kraftit jinak barevný vlny, ale nevím, jestli to platí i tady. Jo, platí, asi tady už jsou barevné postele. Takže survival jsem takhle nehrál dlouho, když už tak hraju na nějakém serveru. Nějaký minihry nebo tak. Ale survival jsem nehrál docela dlouho. Sněžnej biom. No tam asi jako nepůjdem úplně, ale jako jen tak se sem zajdu podívat. Led se hodí. Sice nevím na co, ale hodí se. Nechci žlutou kytku. Tady není ještě ten propodávající sníh, že jo, ta nová verzace tohle. Blue, nějaká tráva modrá, nebo cože to je. Zajímavý, vidíte to na té mapě, jak ta řeka tam najednou končí. A je tam taková placka. Aha. Takhle úplně placatý a ta řeka tady prostě jen tak končí. Zajímavý. Zajímavý, vygenerovaný. Tam jsou, co, jo, to jsou dva stromy, ne, to je stín, to nejsou dva stromy, tady. Další ropu můžete tamhle vidět. Ropa je mňam. Teda jako neskoušejte jíst, to asi nebude mňam, ale takhle je dobrá ropa. A zadarmo. Že nás ten sněžný biom pěkně obklopuje. Když se tady podíváme na mapu, jak jsme šli. Jo, takhle. Tam, tyjo, vidíte to? To je nějaká obří ropa. Tam se můžeme jít podívat. Pak bychom to mohli vzít takhle jako nějak zpátky domů. Takový kolečko. Tak to je velký naleziště. Protože si možná říkáte, jak to poznám, ale ten sloup je to nejmenší, co z toho naleziště je. To má pak to naleziště ještě v obrovský jako podzemí. Obrovský podzemní jako úložiště, nebo tam je prostě obrovská zásoba té ropy. To pak čerpáte pumpou z Buildcraftu, ale tohle je fakt obří. Ale je to daleko, takže
se tomu asi trošku vyhnem. Myslel jsem, že třeba najdem nějaký vesnice, ale to asi nevypadá zatím. Si říkám, může být ve sněžním biomu vesnice. Ale já myslím, že může. Ale nejsem si tím jistý. A myslím, že jo, myslím, že jo. A věřím, že může. Ale tak sněžný biom se hodí, že jo. Páč, nevím teda na co, ale třeba na led podle mě se hodí. I když tady to je podle mě ten led, co rozmrzne hnedka. Tady jsou zimní včelky. Jo, hit. Já pomoc! To se stane, když budete bouchat do jo. Nedoporučuju. Tamhle to vypadá, ne, chtěl jsem říct, že to vypadá jak vesnice, ale nevypadá. A jsem rád, že jsme z toho bílého pekla pryč. Protože tam asi na poušť úplně nenarazíme. Ne, další takový biom. Já bych to zkusil, jau. Já bych to zkusil vzít tady nahoru. Jinak ten armor, co jsme craftili na konci minulého videa, se fakt hodil v těch jeskyních. Ani jednou jsem ku podivu neumřel. Což se divím. Já tak jako většinou ty smrti přitahuju. Ale neumřeli jsme a to je dobrý. Takže já jsem zpátky, asi po 10 pádech a můžeme se vrhnout na průzkum. Jenom proč mi to padalo? Můžete si všimnout, nemám shadery. To buď je jedna věc, ale vypsem zároveň s tím taky Optifine. A nevím, jestli mi to způsobovaly ty shadery, nebo Optifine. Což mě jako Optifine nevadí, jako ty shadery. Ty shadery prostě bez Optifineu nejdou. Ale jsem rád, že se mi to podařilo vyřešit. A v čem byl problém? No, vlastně v tom, že když se načítali čanky, tak to prostě spadlo. Já jsem původně myslel, že to je minimapou, ale minimapou to nebylo. Ale když se načítali čanky, tak to vždycky padlo. Což se mi nikdy nestávalo. Ale já asi budu hrát s těma shaderama, když nikam nepůjdeme a nebudu muset načítat čanky, tak si ty shadery nechám asi zaplý. A budu doufat, že mi to nespadne. Ale při načítání čanků to nedělá dobrotu. Ještě jste si možná mohli všimnout, nefungují mi asi zvuky, jak jdu. Ne, fungují mi zvuky, dobrý. Ticho, já jsem se zaposlouchal, ale funguje to. Jak tady je taky pěkný biom. To přidává, tady ten biom přidává určitě biom of planet. Takže tohle v normálním Minecraftu není. Taková jako planina se stromama. Ale má to takovou tu pěknou džunglovou trávu. Ale já si říkám, že se asi pomalu budeme vracet domů. Jinak ten problém jsem řešil asi zhruba tak 4 hodinky. Než jsem prostě vyzkoušel všechno. Já postupně vypínal, zapínal, zkoušel jsem to, ale pak mě napadlo jediné, co jsem nevypínal, byl ten Optifine a shadery. Protože mi to vždycky fungovalo. Tak to je jediná věc, co mě nenapadla. Tak jsem tady strávil do noci. Teď už je druhý den, kdyby to někoho zajímalo. Ale to bych řekl, že nemá vliv. Proto je možná slyšet ta změna hlasu. Kdybyste se divili, tak jenom to. Ale já doufám, že už se to sekat nebude. A tamhle koukám. To jsem chtěl taky najít. Vidíte tamhle ten zvláštní strom s tím tmavým kmenem. To je strom z Industrial Craftu, který dává gumu. Je to gumovník. A ta guma je potřeba pak na izolování kabelů. Ale co my potřebujeme? Ten strom má takovýhle tuplíky. A z toho právě, když si vykraftíte takový kohoutek, tak vám to dává gumu. Ale já bych z toho rád získal sapling. A ty saplingy jsou docela vzácný, ale tam nějaký padne. Mohl by. Tak no, potřeba bych najít tu poušť, ale když ji nenajdem, tak nevadí. Já jsem hlavně hrozně rád, že se podařilo vyřešit to padání. No tak sapling asi nebude, no.
No, sapling to vypadá, že není. Není, tak si vykraftíme ten kohoutek. Tady takhle ten kohoutek se myslím kraftí. Takhle. Jo. A takhle na to kliknete pravým tlačítkem a on vám to dá gumu. A vidíte tamhle ta tečka. Když na to klikli ještě jednou, tak se to jako, tak to zničíte úplně, vypadne vám z toho guma a už se to neobnoví. Když to takhle, se ta dírka po nějaký chvilce ještě obnoví, ale vidíte, teď se na to kolika, teď už a teď už to zmizelo. Tak já rovnou vytěžím to dřevo, se bude hodit. Takže doporučuji klikat jenom jednou a ono se vám ta díra tam znova obnoví. A až bude zase svítit žlutě, tak ji vezměte. No tak na to znova klikněte. Jenomže já tady ty stromy potřebovat nebudu, tak na to klikám rovnou dvakrát. Protože je to pro mě zbytečný, jakoby. Takže to tady takhle zase další. Oni ty saplingy jsou tady docela vzácný, koukám, zatím mě žádnej nepad. Což je docela blbý. Ale tak já se pak vypravím na gumu mimo záznam. Tady koukám ta díra, ale sapling nám asi nepadne. Nevadí, já mám totiž v rukávu tajnou myškavěc, hele, tak padnul sapling. Tak to je dobrý, to jsem rád. Jeden nám asi stačí a já bych řekl, že se můžeme vydat pomalu zpátky, ale tady jsou bažiny, tak se podíváme do. Moje ropa, asi si vykraftíme loďku. A pojedeme na loďce, jo. Kde se kraftí loďka. Tak. A doufám, že najdeme ještě tu poušť, no, ale nejsem si tím tak jistý. Koukám tady do. Aha, to je dobrý. To jsem nevěděl, že to jde ničit loďkou. Tady je další ropa. Teď vám možná můžu ukázat, když si takhle. No, tak vidíte, tamhle to jde ještě dolů, ono to teda není moc vidět. Tamhle takovej ten, tak to do toho podzemního, do té podzemní zásobárny, té ropy, z kterého to pak těží taková ta speciální pumpa. Ale k ropě se snad někdy dostanu. Tady koukám, jestli neuvidím na mapě nějakou ropu, poušť. A taky vidím, že se to zastmívá, takže se vyspíme. Jednej tak, pauzičku si dáme. Chpš, chpš. Tak ještě není ráno, vstávej. Tak a teď už půjdeme asi po své chvíli. Že se ji pořádně najíme, pořádnýho skopovýho, aby pořádně silný. Jo. A je další ten. Já z něj vezmu rovnou gumu. Klikám dvakrát, říkám, sem nikdy nepůjdu, tak to nepotřebuji a každá guma se hodí, hlavně na začátek. Nevidím, to se mi tady obtěžovat nechce. Nebudu se tím až tolik zdržovat. Protože už se taky video chýlí ke konci. Už jsme tady skoro půl hodinky zase. Takže tak, další videa se mi dělat nechce, nebo nechce. Pak neudrží, to velmi pozorně. Tamhle ten strom je taky z toho. Z forestry, ale koukám, co jsme tady našli. Našli jsme chajdu čarodejnice. A čarodejnice je i doma. Tak, dobrý den, paní. Nazdar, babi. Tak. A už nejení. Tak se podíváme. Vystavíme se nahoru. Co tady má? Hele. Květináč nechci, ale tady ten kaldron, ten si vezmu. Ten se hodí určitě do nějakých kraftících receptů. Tím jsem si jistý, že se bude hodit. Aha. Proč ne, když je to zadarmo, že jo? Je další guma. Tak.
No, těch gumovníků je tady hodně, akorát těch saplingů z toho padá málo. Ale jak se efektivně získávají saplingy, na to se podíváme asi v příštím díle. To přidává mod Forestry. Taky zajímavá věc. Taková tyčka kouzelná, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Ale to uvidíte někdy, když si vzpomenu teda. Tamhle je ten les, tady je uhlí pode mnou. Tak což pak uhlí se hodí. A asi bych to stáčel pomalu dolů, já si říkám, tady bydlíme tak nějak. Takže nějak jako tímhle směrem už to pomalu stáčet, aby jsme to stihli do konce videa, protože čas nás pěkně žene. A já nevím teda, kolik z toho vystřelím z těch pádů, jako, protože říkám, to byla pěkná, jako to trvalo fakt dlouho, než jsem to vyřešil. Což vlastně nechápu, proč mi to padá, protože nikdy jsem s tím problém neměl. Teď se mi to laglo, ale to je prostě, jak to jede bez toho Optifineu. A jinak, když se podívám na F3, tak jedeme na 165 fps prostě. A nevím, proč se to laguje. Jde pravda, že já nemám aktualizovaný ovladače na grafické kartě. Tak jestli to způsobuje to. Ale našli jsme Dark Oak. Asi. Že by to byl Dark Oak? Jo, je to podle mě Dark Oak. Jo, máme Jo, pardon, pane. Pse. Zlej pes. Jo, je to Dark Oak. Z Dark Oaku bych v této sérii barák mít nechtěl. Většinou ho z toho stavím a z břízy, ale chci nějakou změnu. Sice vy nevíte, jak vypadá, ale já jo, už mě nebaví bydlet. Nebo protože mám pokaždý skoro stejný barák. Tak zkusíme teďka postavit něco originálnějšího. Tak pro vás to bude originální tak či tak. Já můžu říct, že jsem to nikdy nestavil a okopírovat to z jiného světa a vy to nepoznáte, jo, ale to dělat nebudu. Budu se hezky trápit. A to je vysokohorská slepice a vysokohorská ovce, koukám. To obejdem ty hory, mně se nechce jít přes ně. Sice to bude asi pěkná obcházka, ale asi bych to spíš obešel. A už jsme za chvíli doma. No, za chvíli. No, to je docela štreka ještě. Ale to nějak dojdem. A já bych se možná do příštího dílu pokusil načrtnout aspoň barák. Možná. Tam je zase takový ten pěkný světlý biom, ten se mi líbí. Takový džunglový. Tady to možná i džungle je, ale ne, nebo to zase bude ten biom, co přidává. Biom of Planets. Extreme Hills, to nevím, jestli je v normálním Minecraftu na téhle verzi, ale myslím, že jo. Ale budu muset asi něco vyřešit s tím Optifinem, protože se mi nelíbí, jak to se občas škubne, to mi s tím Optifinem nedělalo, ale musím zjistit, jestli to dělá Optifine nebo ty shadery. Já si spíš myslím, že to dělají ty shadery teda. Ale uvidíme. A tady ten biom je taky pěkný. Takový jako tady ta pěkná džunglová tráva. Ale není tady džungle, takže taková planina pěkná. A už budeme skoro doma. Možná říkám, když nikam nebudeme chodit, tak si to zapnu. A budu doufat, že to nebude padat. A když někam půjdem, tak prostě to vypnu. Budete mít takový změny. Takže já bych to viděl, že už budeme skoro doma. Tady po horolezeckém výkonu. Jo, už na minimapě vidím ten lávopád, který je fakt nádherný. Sice absolutně netuším, co dám jako na náhledák na tenhle díl.
Ještě budu muset něco sehnat, někde něco vyfotit. Ale s tím se popasuju. Co myslíte, skočíme to? No, radši to riskovat nebudu. Já vím, že by byste mě určitě viděli rádi zemřít. Ale abych určitě nerad přišel o ty svý levely. Takže jsem rád, že se mi to povedlo. Tady dojdem do svého budoucího badáku. Vyspíme se. Najíme se. To ještě stihne večer. A tak, najíme se. Nebo spíš vyspíme se teda. No jsme se najedli už předtím. A to znamená, že já se s váma asi takhle. Já se s váma loučím. Děkuju za sledování. Doufám, že se vám tenhle průzkum líbil. A jestli se to koukali až sem, tak v příštím díle se vrhneme na první IC stroje. Na nějaký základní. A to je asi pro tento díl vše. Já děkuju a ahoj.